Tak já bych, je to vůbec, no tak já bych taky chtěl poděkovat, že mě pozvali po druhé době, jsem tady asi rok nebyl. Tak, já bych začal vlastně o tom anticiganismu. Začal automatický cyklismu a vlastně do té naší revoluce jsme vůbec nevěděli, co to anticiklismus je. A vlastně to začalo v těch počátku těch 90. let. Myslím, že první taková větší demonstrace byla v Teplicích v 92. roce, kdy byli skýni spojení s pankáčema a soudruh Svávek je vedl. Tak vlastně byla první ta demonstrace na Dubské ulici, kde žilo asi 500 Romů. Byla to jedna taková ta největší ulice, osídlená Romy v Teplicích. No a tam jsem vlastně poznal takového toho člověka, Jakuba Poláka. A od té doby vlastně to nějak sleduju a vlastně bojujeme proti tomu neonacismu. Bylo v 90. letech bylo jako několik dá se říct, i vražd Romů z nenávisti a podobně vrcholilo to. A potom byl chvíli klid a v roce 2008 to začalo vlastně založením dělnické strany v Janově u Litvínova. No a pak už nám začaly horký chvíle vlastně. Za každou chlupost přišla Krupka, přišel Vítkov, kde vlastně to odnesla dvouletá nevinná holčička, která o ničem nevěděla. No a začal samý Vansdorf, kdy vlastně pan poslanec Foldyna zvolal jednu demonstraci, i když jako dneska tvrdí, že to byla, že to chtěl udělat míru milovně, jo, aby lidi spojil, no ale spíš je naštval proti sobě, protože toho se chytil kohout, který mu vlastně zrovna žena utekla z Romem. Takže se vlastně mstil. I když jako s Romákama vyrůstal, chodil s nima do zvláštní školy, seděl s nima poslední lavici, chodil s nima sbírat železo a prodávat a podobně. Pak dokonce předtím, než mu ta žena utekla, tak byl s nima na ubytovně a jedl s nima z jednoho talíře, a pak přišla ta nenávist. No a vlastně to nám začaly i nejtemnější dny, protože bylo krásné léto a my jsme si nemohli ani s rodinou vyjít. Já jsem nevěnoval ani jeden víkend rodině. Každý víkend, co víkend jsme byli ve Vansdorfu, no vlastně v celém tom šluchnostním výběžku. No a tam jsme založili vlastně takovou malou organizaci nenávistnými řešení. A pak to pokračovalo dál. Tenkrát v tom Vansdorfu to vlastně bylo nejhorší, co mohlo být, Promiňte, já se musím trošku opřít. My jsme tam každý týden jezdili, ale tam opravdu stačilo říct jenom, jo, nemá občanku, jsme to na cigány, že mi ji ukradli. A byla demonstrace. Jo, to už nemělo ani žádný význam. My jsme tam jezdili, samozřejmě ze začátku to bylo strašný, že jo, Novej Bor, Vansdorf a podobně. Že těch lidí bylo strašně moc. Byl tam jeden dům romský, který chtěli zapálit. My jsme tam jako drželi hlídky a podobně. A když
jedna hodná paní křičela zapalte ty svině černý, tak tam vlastně holčička koukala z okna a říká, to je naše paní učitelka. A pak se báli děti chodit do školy podobně a ten problém pořád se jenom vyvíjel. Tím se nic nezarazilo, že by něco podobného, jako dobře, jednou jsme to udělali dost, už mají ponaučení nebo podobně. A jde to pořád dál. Ta nenávist proti Romům, vlastně teďka někteří Romové jako tvrdí, že máme klid, protože je to proti běžencům. A vlastně lidi, kteří, jako je paní Holešínská, bývala předsedkyně dělnické strany v Krupce, která organizovala spousty protiromských pochodů, tak teď chodí za Romama a říká jim, jak jsou Romové hodní, jak se sprchli u Romů. No, že to nebylo tak z nenávistí, že to jenom bylo kvůli tomu, aby byli lepší lidi, a že díky tomu se zvýšila zaměstnanost, zvýšily se sociální dávky a podobně. No a dokonce někdy až prosí Romy, aby se k ním přidali na demonstracích proti běžencům, že jsou ty špatní, že mu v Romu sociální dávky a podobně. Mě tím potom samozřejmě vzniká věc práce, protože já je musím mluvit na pravou míru, že běženci nejsou ty špatní lidé, že špatní lidé jsou oni, kteří nenávidí jeden druhýho. Nám třeba v Krupce a v severních Čechách toto padá hrozně, protože ty děti, člověk vidí, jak na sídlišti se děti vychovávají už od malička k nenávisti k někomu. A bohužel to dělají i nějaké občanské společnosti, nějaké sdružení, Nízkopraj, kde když nemají rádi Romy, jako teďka třeba můj bývalý kamarád Jirka Hanzl z Limoně, má Nízkoprach, chodí mu tam romské děti, on je sice doučuje dělat dobrou práci, ale zároveň je navádí k tomu, že islám je to špatný, že věřící jsou špatní, že znásilňují i malé děti a podobně. Nevím, kde se v lidech bere ta zlost, nedá mi to spát a pořád nad tím přemýšlím. Mně se třeba stalo, že jsem potřeboval lékaři. A šel jsem dolů na autobus a tam byl takový kluk, si tam hrál venku před zastávkou, on byl tak 4-5 let. Najednou, když mě viděl, tak začal utíkat k tatínkovi a křičel, táto, kde jsem cigál, teď nás bíj a okrade. Kde se ta nenávist bere? Nevím, v lidech. Co to má za smysl učit děti, kteří ještě neumějí číst, psát a už je učit o tom, že někdo je špatný, že je zlej, že zabíjí lidi, že znásilňuje? Nevím. Je na to mnoho otázek a mnoho odpovědí. Spousta lidí, spousta demonstrací, které se dělalo, konaly proti Romům, byly vymýšlených. To, co se nikdy nestalo, nějaké znásilnění nebo podobně, rozneslo se to mezi lidi. Média v tom hrály největší roli, protože neinformovali popravdě, co se stalo, jak. Vybrali si pár náhodných rasistů, kteří tam nadávali na Romy, ale ty, kteří třeba stáli na druhé straně. A nebyli to rasisti. Nežili z toho, jenom netěžili z toho, že někoho nenávidějí. Těch se neptali. A tak to všechno vzniklo. My máme třeba teďka takový preference, že na vesnicích, kde nikdy Romové nebydleli, nebo nežijou tam žádní Romové,
jsou nejhorší rasisti, protože to, co vidějí v televizi, už nenávidí, jedou někam do města, se jí vyhýbají. Stane se, že projdete v supermarketu a oni najednou si začnou schovávat kabelky ženský, nebo si budou hlídat celý nákup, aby jste jim neukradli. Je velice špatná doba. A z toho mám strach, aby se neopakovala historie. Prošli jsme si hospodářskou krizi, stejně jako ve 30. letech. Začali náckovi vystrukovat růžky, stejně jako vystrukují teď. Nevím, jak to dopadne. A ještě bych vám chtěl říct jedno. Minulý týden jsem se zúčastnil terezínský trizně. Předtím jsme napsali panu, jak se jmenuje ředitel terezínského tábora. A Munk, ano, pan Munk. A žádali jsme ho, aby tam byla vyvěšena i romská vlajka, protože v Terezíně umírali i Romové. A samozřejmě i duhová vlajka. Tak jsme dostali odpověď, že to nemůže být uskutečněno, protože už tam nejsou stožáři. Ale na stožáři, na vlajky takových států, jako je fašistický Slovensko, Chorvatsko, Maďarsko a podobně, kteří byli spojencema Hitlera, tam ty vlajky jsou. Tak jsme si svoji vlajku přinesli pro Moskvu. Samozřejmě dlouho nikdo nepřinesl. Kdybych ji měl, tak bych ji držel v druhé ruce, no, ale neměl jsem. Takže romská vlajka se objevila v Terezíně. Samozřejmě to byl velký. Pro novináře to bylo něco, my to tam fotili, psali a podobně, ale proč to tam není? Proč v letech u Písku, kde umíralo několik stovek, možná tisíců Romů, na místě romského holokaustu je prasečák? A to nám tam ještě jeden dobrý chlap od kostí řekl, to je dobře, že je tam ten prasečák. Ten prasečák prosperuje a vydělává vám na dávky. Kde se to v lidech bere, ta nenávist? Jeden k druhýmu. Já bych to ukončil jenom takovýma slovama. Nemusíme se milovat, ale můžeme vedle sebe žít vzájemně úctě a toleranci. Děkuji vám.